Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Resident Evil 6. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Simmons. 801. It's been a long time. Not long enough. I see you still like to play games. Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal. What is it you want? I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future. Curious? Not in the slightest. I'm just here to find out what you're up to. Then by all means, proceed. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized. You've got my prints on file. You're not playing around, are you? Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Good luck. All right, Simmons. Let's see what you're hiding. Oh shit, here we go again. Tak, mistře agente, trochu radosti do toho umírání. Jdu se podívat, co nás tam čeká, nečeká, takže... Ťuky ťuk. Je to doma. Nábojů 0-0 prd. I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule. Tak to prostě zkusíme projít. Tak. Dobrý. Nasrat na vás. Raš. To je krása. Ale můžete mi pustit? Mělo by tě to... Já vím, že jo. Ahoj. This must be the new breed I've been hearing about. Ty o nás nevíš. Thank you.
dostat, jebě. To je munice, mi 0-0 vprt. Dobrý, tak do pistole už nemám. Raději bych dal tu pistoli než samopál, ale OK. Tak už jako nic extra světobrvnýho není. Čudlik. Samozřejmě, že místo toho kripla jsem trefil ten alarm, že? Rovno mohli napsat, chcete hrát za Aidu? Speedujte to. Nikdy jste to nehráli? Nevadí. Speedujte to. Asi možná vím, proč jsem to nechtěl hrát ani. Aidu? No. No jako když to rašneš, tak půjde, že jo, ale... Kot to chce víc munice. A oni chodí non-stop, takže well, shit. You never did have taste, did you, Simmons? Tak jo, co je tady okolo, ukáž? Aha. Nic. Hezký. Vstup do úlu. A čudlik. Nemačkat. Oje. It's locked. This is going to require a little effort, I assume. Aj. Oh, sviňák. Dobrý, začíná to tady, nebo to tady končí? A? To je křídlo. Dobrý, ale mě to nenabízí otočení. The view is blocked. Pohled je blokován. To je hezký. Že je pohled blokován. A tady s tím neotočím. Pohled je blokován, no. Když to nešlo? Kozenka. Teď už by to mohlo jít, ukáž. Teď tam někdo přijde a ukáže symboly, ne? Aha. Tam je nějaká rybička ve skoku. Ale... Proč to mačka? Aha. No, asi bych řekl, stuju toho. Já budu muset natočit tu rybu ve skoku. To je ryba? No to je ryba ve skoku, takže tam bude nějaký černý tělo asi, nebo... Nebo něco takovýho, takže já to musím přetočit, takže... Je to tady křídlo, zkusím to hada. To to vypadá jak ta rybička. Jo. Je to tady pták. A je, tam je ještě had. Dobře, takže tohle by měl být ocas. Tady nebude hadí hlava, ale toto.
Rybí tělo. A mě připadá, že ten konec máš špatně. Au. A nebo začátek. A spíš ten začátek. To je hád. Ale to sedí. Spíš ten konec. Ten konec? Jako, že by tam bylo toto. Je to možný, že tohle je ploutev, tamto, že bylo něco jiného. Jo. Tak já jsem jako nic nemůžu dělat, to je hlavně tvoje mysl. Well, já jsem si, že bylo dobrou, takhle. Tak jest. Že původně to bylo... Aha. No, tak tohle to kuchlo. Já na tom asi musím stát. Tam pak jsou další. Pojď si na to stoupnout. No, můžeš. Stoupni na to. No, pojďme. To začnu zmáčkat jednou. Jo, jo. Dobrý, můžu jít tam a pryč. Authorization recognized. Access granted. Wonder what else he has on file besides my prints. Je to vtipné, jak si tě to portuje. Tady ten server, tak ukáž. Výbušné šípy. That was dated 6 months ago. That can't be right. I don't remember those orders. Maybe they were passed on to someone else. Ty máš nějaké životy? Já mám. Jo, granáty, ty jsem nepotkal ani za Leona. Jo. I see you were expecting me. Pomohl to žil? Jo, toto už ne. Ne, někde tady budou, no jo. Já jsem tam, jo? Jde na to. Co? To ti zajebalo? Prostě utíká. Prv.
Sorry, boys, no time. My dance card's already full. Ale... Stopni na to druhý. No, dobrý. Oni tady mají asi pomáhat ty turety. Očividně. Asi jo. Jo. Že ta tureta nejde po mně, ale po nich. Super. Tak to jo. To se mi líbí. No, to jsou náboje. No právě. Au. Co tam je zas? Zadu, co? Jau! Dlouho nebudou. Hm, tady máš turetu velkou. Ty vždy, no. Co tam máš? No. Jedno ještě, jednoho blbca. Co byl nahoře. No, že ten je tu, hej. Myslím, že jsem ho zabil. Jsi mi rozšaloval tím kulometem, divný. Ne, on tam žil právě, že? To je smeták. Proto jsem pro něj běžel. Dead, najděte u nikové vozidlo, ponorka. Aha. Okay. Jo, ukazuje to finish, cestu. Good. Hello, pistolka je. Někde jo. Dole. No jo. Tam to nejde skipnout. Tohle ten agent tak debilně běží. Ha. Úplně stejně jak všichni ostatní, ne? Ne. My jsem za tu třetí. Dobrý, tohle tady je furt. To je brokovnice. Útočná krochna, no tak to si radši nechám než tu pistoli. Dívej se jinam. On se neotočí. No nic, tak to obejdeme. Padne z něho něco? Ne. Mě náboje. Tak skončil.
Tu nic. Váš pohled. Takhle jste slyšel bongová. Bongová. Životy kape strašně rychle. Munice. Nice. Taky možnost. Think about where you are before you shoot. I mean, really. Wait. The hull has been compromised. Prepare to evacuate immediately. Okay. Otevírej. Nebo si ustřelím tu optikou. Zípni, ale... Máme nasrat. This sub isn't going to last much longer. No jo, jsi šišky. Já tě jsem těžkej. Já to jako ani jako vidím, že měl být, ale víte. To tak a Berko, děkuji za dva byty. Děkuji, děkuji. Všude voda? Ohně bych se bát nemusel, co? Se uhasí. Ta, opět si vzduch. Jako původně to když to vyšlo, tak tam nebylo tady agent. Cheers, nebyl no, oni ho doplnili na pevno tady později. No. Aby to bylo kompletně v kopu. No. Proje, já nevyužívám výtah, já jdu tímhle. Au. Tak. Kam mě chud vedeš? Změně vždy. Co padne, peněži. Tak. Jako aspoň se nezdržuje ta Aida s nějakým výtahem. Nebo s páťákem, že? No tak. No quick time, ne? Tak běžíme. Nebo dám spíš. Jo, tady se tomu běžet moc nechce. Jako mačkám ten space za nic. No, konečně poskočila dopředu. No jo. Tak vy tak dolů. Ale my chceme nahoru. Tu jsi. No jo. Ale aspoň se ti vyhýbají quick timey. No doufám. No, tam to vylízání ne, ale. Ne? Ne. Jej. To bude.
Jsme skoro nahoře. Pojď, čup. Jediná cesta nahoru. Vodičku, tak co? To si píš, že Simon šmíruje. Aha. Vidím-la. Jo, šílený kamery. No, potěž prdel. A, teď jsem zastavil akorát u toho žebříku. To je další žebřík, jo? No tak tady už je ta kamera jakž takž v normálu. Tam je. Musí tady být někde ventil? A? To je no. Jojda to nemohla prolíst přes trochu vody, co tam tekla. Potkám. Já bych rád, ale... Ta kamera je prostě... Já vím. Dementní. To mě jako až si jako vyhledá, že asi tady takhle, jako mě tohle jako nevadí. Asi se bala, že se jí zničí boty a mrčení jsou na to uchylní. Může být, no. Nech tu vodičku, fuj! Kam, na tu. Ty vole, zase ten pohled. Kop. Hnusola. Krása. Trochu si mi zašlápl do země. Spolej. Ty mi jaký teď? Na kolečko? Kam můžu? Dobrý, jako kam? Jo, tam jít. Zase dostat to kolečko? Jo. Okay. Tady je žebřík. Já se tam. Já vím, že ty se kocháš. Nepochal, no já jako po těch kolečách jo už. It's gonna take more than a handprint to operate this. Tady už bude trochu víc času najít cestu, nebo... Ne, nechci nahoru, já chci... Aha. Dobře, no. Kámo, začínáš nám štvat, ale... Už tam? Ne! Tak vedle. Aha, super. Já chtěl do té díry. Ale mouchy už mě čas zešlátala.
Tak očivně do té díry ne, tady taky ne. Jo, tady ještě jedna. A tady je voda. Dobrý. Tak tady by to bylo fajn. Okay. Stay under water and I need to turn on the power to get this open. Hezké. Ty vole. Au. Aha. Au. Zvedneš mě? Nezvednu. Ta, co tě tu mám? Čus. Ty vole, fuck. Fuck, to je do piče zmrde. Dobrý. Už to chcíplo? O, asi jo. Ty vole, tam je ještě jedna. Dobrý, ale... Aha, potřebuji na druhou stranu, co? Ach jo. Nic nebude z mouchy. Do vody. To je hezky, to tvoje do vody, ale... Choj, ještě do prdele, kurva. Já nemám tolik léčení. To mám zapnout. To tu ti zajebalo, kde jsi? Tady, jdu za tebou. A čím to mám odjebat? Kam mi to ukazuje, ty vole? Nahoru. To tady jsou zase ty posrané muchy, jo. Tyhle sundat nejdou. Hoř ty pizdo. To ti... Kolik tu toho bude? Nevím, ale se tady nějak... Dolů. Ty tu co děláš? Buglu sám se zdám. Tak vylez na vrch, ty vole. Nejde mě to. Já myslím se buglu, jako kdyby nahoře, mě to ukazuje. Vám, že tě to nezabije. Ok, power's on. Now, let's see how much coaxing I have to do. No, vydá. Já jsem sám bůhlo před... Děkujeme. Blbý, že nemáme Fizz ID, ale... Jo, to byl můj poslední, no. Time for a gracious exit. Doufám, že volím správně. Jo, vypadá to, že jo. Je tady po ty ponorce to navádění katastrofa.
nahoru, vylez. No, kopnu do toho a je... No pohoda, a teďka upadne? Aha, jsem čekal. To bude dobrá osina v prdeli za tu Eidu. No, power's back, no. Na tom čekáš, trochu se pohneš, víš, abych na tebe nešlápl. Initiating verbal identification. Answer all questions into the microphone. Identify yourself. Ty vole, jak asi, dělej. Brokovnice 0. Ještě že na to nemusím odpovídat z vrchu. Tak ty muchy hlavně do prdele dělej. Ty vole, ještě dvě. Nemám náboje. Absolutně, jenom kuši. Find anything interesting? A recording from 6 months ago. Then the trip was worthwhile. What's the matter? You still haven't figured it out. Allow me to clarify. Tomorrow, the U.S. will suffer a bioterrorist attack. After that, China, and then major cities all around the world will suffer the same fate. At the hand of Neo Umbrella's very own, Ada Wong. If you think I'm going to sit back and be your scapegoat, Simmons, you've got another thing coming. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu.
Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.